Objevte s námi nejjednodušší a nejrychlejší online nakupování na splátky v České republice. Vyberte si zboží na některém z našich partnerských e-shopů. V detailu produktu si můžete sami nastavit počet a výši splátek. Poté vložíte zboží do košíku, vyberete, jak budete chtít dodat zboží a jako způsob platby zvolíte Home Credit. Automaticky vás přesměrujeme do našeho zabezpečeného prostředí, kde si zkontrolujete údaje, které jste uvedli v objednávce na e-shopu. Zadáním rodného čísla a následným zadáním SMS kódu, který vám pošleme na váš mobilní telefon, potvrdíte, že nakupujete skutečně vy. Nyní už si jen zkontrolujete nastavení splátek a celý nákup potvrdíte druhým SMS kódem, který vám pošleme opět na váš mobilní telefon. To je vše. Po dokončení nákupu vás přesměrujeme zpět do e-shopu.